Tento pořad sponzorují. G-Bob. Globální souboj kapel. Trvalo to rok, bylo tady přes 300 kapel a dneska jsme tady proto, aby jsme věděli, kdo vyhraje. Takže se pojďte podívat na finále tady v pražském klubu La Loka. Ve finálový porotě usedli Petr Korál a Daniel Anděl, Antonín Kocábek, Daniel Škrášek, Tomáš Frede Alexa Guha a Lukáš Chromek. G-Bob Praha, jste tady? V pěti regionálních kolech vystoupilo 50 kapel a dneska se dozvíme jméno jedné, která pojede reprezentovat Českou republiku do finále v Oslu. Kluci, jak se hrálo? Úplně skvěle. To je super atmosféra. Věříte si na finále? No, vnitřně určitě, jako ano, ale jsou tady úplně luxusní kapely. Tak určitě, byli jsme hrozně rádi, že tady je tolik lidí. Věříte si na finále? Nevím, jak to ani nejeli. Finálovej večer byl opravdu nabitý. Přišlo spoustu diváků, odehrálo se spoustu skvělý muziky a myslím, že se vypilo i nemálo drinků. Michale, proč jste šli do téhle soutěže? Tak jako, já si myslím hlavně asi kvůli tomu, že tam je ten přesah do toho zahraničí, že tím to pro nás bylo zajímavý. To je asi ten hlavní důvod, proč jsme jako do toho šli, no. Kluci, přivezli jste si nějaký svoje fanoušky? Nějaký homies, co si hrajou na velkou měšťáky určitě, jo, tady máme. Zahráli jsme pro ně, že uznáš to. Oni prostě nehrásně jenom. But you bring a little light on. Porota to letos fakt neměla jednoduchý. Všechny kapely byly skvělý a proto to byl boj až do konce. Ale kluci se mezi sebou nakonec domluvili a tak se teďka pojďme podívat na výsledky. Nebylo to tak jednoznačný, jak bychom si mohli myslet. Nicméně máme tady výsledky. Takže třetí místo je to kapela Donaha. Mám velkou radost, že na mě vyšlo zrovna to druhé místo a zrovna tahle kapela, je to kapela z Pardubic a kapela se jmenuje Věc Makro. Právě se myslíme, jestli tady udělat nějakou afterparty nebo je udělat afterparty do Pardubic. Z homies. Ty už čekají normálně, jako když přijeli kapel na kanále. Ne, určitě jsme jako rádi za to, že jsme tam, že jsme. Letošní ročník soutěže Global Battle of the Bands G-Bob vyhrála skupina Stroj. Michale, gratuluju a otázka je celkem jasná. Jaký jsou pocity? Pocity? No tak já jsem nikdy nic nevyhrál, tak je to takový hezký jako poprvé něco vyhrát, no. Těšíte se do Osla? Na to se těším nejvíc úplně, no. Já jsem rád za všechny ceny a moc jich vážím a je to krásný, že nám určitě ty věci pomůžou. Ale nejvíc jsme chtěli ven, protože si myslíme, že muzika, kterou děláme, tak patří i ven. Takže takhle vypadal G-Bob 2014. Vyhrála kapela Stroj a jede reprezentovat naši republiku do Osla. Takže fandíme a těšíme se na finále. Díky moc, G-Bob 2014. Čau.